já jako první pozvu na pódium na projekt, který je, se jmenuje Etni. A název těch příspěvků je Opět pomáhá. Tak je to takový neúplně jasný název, tak vysvětlí vám to Roman Koranda, Dana Sabatková a Lucka Svobodová. Díky. Já jsem jmenuji Roman Koranda a hned na začátek vám vysvětlím, proč se jmenujeme Špek, nebo spíš proč budeme se prezentovat jako Špek, ale na programu je Opět. My jsme si totiž dost naivně mysleli, že Špek vyvolá takový jako, že to bude moc kontroverzní, jako bící do očí. Ale hned po tom příspěvku Petra Šiříka z Daria Svina a o Honzovém kakání jsme si řekli, že ten Špek jako, že to bude, jo. Tak já předám slovo Luce a to budeme nějak dál. Další hodně důležitou součástí našeho webového portálu bude sekce metodiky, kde budou různé návody, jak si vytvářet vlastní elektronické knihy, jak převádět formáty a podobně, protože hodně lidí s tím vůbec nemá zkušenost a neví, jak se to dělá, tak aby se to dozvěděli, proto budeme jsme tady pro ně. A dále budou mít možnost diskutovat na fóru, kde se budou moci si doporučovat vzájemně různé typy, návody a typy a typy, no. To je vše. Najdete nás ještě na špekknihovna.cz, kde nás teda vlastně ještě nenajdete, protože to nefunguje, ale můžete nás najít na Facebooku. Děkujeme za pozornost.